Vážené dámy, vážení pánové, dobré odpoledne vám všem. Vítejte v Brně. Jsme moc rádi, že jste za námi dorazili diskutovat o budoucnosti železnice už na druhou československou železniční konferenci Výzkumného ústavu železničního. Dámy a pánové, dovolte i mě vás přivítat na dnešní konferenci. Děkuji všem, kteří jste dorazili. Konferenci organizuje VUŽ Slovakia a Výzkumný ústav železniční jako generální partner. Ta hrozba, která tam je, není technická, není technologická, není digitální, není procesní, není založena na infrastruktuře, není založena ani na vlacích. Ta hrozba je věta. Takto se to dělalo vždycky. To je největší hrozba. Přestaneme pěstovat věčně rozšířenou snahu, když už opravdu nic nelze, tak aspoň zkritizujeme. Kritika je správná věc, ale v některých momentech je potřeba říct, tady pojďme vzít za jeden konec provazu. ETCS Česká republika potřebuje, nemáme nic jiného na výběr a musíme to dotáhnout do konce. Samozřejmě musí dojít i k úspěšnému napojení České železnice na evropskou železniční síť. Když se podíváme na čistě číselné ukazatele, tak z hlediska evropského srovnání jsou České dráhy na nějakém stříbrném místě. Reálna elektromobilita na Slovensku a podľa mňa aj v Českej republike a všade inde v Európe je na železnici. Ty investice v příštím roce v České republice budou téměř 40 miliard korun. Jsou to opravdu srovnatelné podmínky k té konkurenci nebo kooperaci těch jednotlivých módů té dopravy? To, čo pomôže brandu Slovensko a Česko, je stabilita. Vážení hosté, děkujeme, že jste se zapojili do diskuze a nyní následuje teda půlhodinová pauza a budeme pokračovat tedy ve 15:20 druhým diskuzním blokem. Děkuju. Martin Kupka, Ivan Bednárik, Petra Busková, Michal Krapinec a Petr Heleksa. Moc vám děkujeme. Musíme zásadním způsobem změnit IT podporu fungování servisu vozidel. Prosím, nebavme se o tom, že se stále něco nedaří. Jo, pojďme se bavit o tom, jak ta železnice je skvělá. Pre mňa, pre nás je veľmi zaujímavou témou modularita v oblasti nákladných vozňov. Ľudia a ľudské zdroje sú alfou omegou v každej jednej firme. Musíme nastavit taková pravidla, aby to vozidlo, i když je neschváleno, tak aby bylo bezpečné. Za slovenskou stranu zrušení zkušebné prevádzky nie je na programe dňa. No a teďka k tomu samozřejmě taky ještě vyvíjíme vodíkový vlak s elektrickou trakcí, to znamená, že by tam mohlo opravdu to být hodně zajímavý na mnoho tratí. Lebo ZSSK úprimne verí, že cesta digitalizácie a automatizácie je nie nejaký módny rozmar, ale je to nevyhnutnosť. Co nevím, jestli je všeobecně známo, Škodovka uvádí do provozu ETCS svoje. To ne. Vidíme progres, určitě, vyřeší se to a jak říkal kolega ze Škodovky, za 10 let to nikomu nepřijde jako zvláštní, že tady nějaký ETCS jako je. Že věříme tomu, že trendy ekologizace i v Americe v tomhletom směru budou pokračovat dál.